Milé sestry, milí bratři, milí mladí lidé a děti, vážení hosté, na tuto sobotu jsme se s manželkou zvlášť těšili. Kdo by se netěšil, že se vrací domů do svého sboru? Tak to stále vnímáme, tak to stále cítíme. A přesto jsem opravdu mile překvapen, kolik tady vidím nových krásných tváří. Jsem rád, že tento sbor stále přivádí další a další lidi. Už to, že jste přišli, každý z vás, je velkým přínosem. A vy jste přinesli sami sebe. To je víc než nějaký cake nebo nějaký zákusek na agape. Vy jste přinesli svůj vliv. A my jsme vděční, protože Pán Bůh, pro Pána Boha každý člověk je důležitý. A chci říct, že také i pro společenství každý člověk je nesmírně důležitý. Jsem rád, že tento sbor je veden kazatelem bratrem Vaškem Vondráčkem a sestrou Soňou Sílovou. Děkuji Pánu Bohu, že jejich obdarování, jejich charisma, jejich znalost písma svatého jsou přínosem pro každého z vás. Víte, a Pán Bůh je ten, který to všechno řídí. A tak se z toho i mohu radovat. Jsem taky rád, že po určité době se člověk, když se vrací, může vidět právě ty změny. A tak bych vás chtěl dneska také oslovit z Božího slova. A prosím, abyste si otevřeli Evangelium Janovo, ne Evangelium Janovo, promiňte, druhou epištolu Janovu. A protože je to nejkratší epištola, protože má jenom jednu kapitolu, tak si přečteme celou tuto epištolu. Druhá Janova, tedy první kapitola od prvního verše. Já starší píšu vyvolené paní a jejím dětem, které opravdově milují, a nejen já, nýbrž všichni, kdo poznali pravdu. Píšu kvůli pravdě, která v nás zůstává a bude s námi na věky. Bude s námi milost, milosrdenství a pokoj od Boha Otce i od Ježíše Krista, Syna Otcova, v pravdě a lásce. Velice jsem se zaradoval, když jsem mezi tvými dětmi našel takové, které žijí v pravdě, jak jsme dostali přikázání od Otce. A nyní tě prosím, paní, ne, že bych ti psal nové přikázání, ale připomínám to, které máme od počátku, abychom milovali jedni druhé. A to je láska žít podle Božích přikázání. To je to přikázání, o kterém jste od počátku slyšeli, že máte podle něho žít. Do světa vyšlo mnoho těch, kteří vás svádějí, neboť nevyznávají, že Ježíš Kristus přišel v těle. Kdo takto učí, je svůdce a antikrist. Mějte se na pozoru, abyste nepřišli o to, na čem jste pracovali, ale abyste dostali plnou odměnu. Kdo zachází dál a nezůstává v učení Kristovu, nemá Boha. Kdo zůstává v jeho učení, má i Otce, i Syna. Přijde-li někdo k vám a nepřináší toto učení, nepřijímejte ho do domu a nevítejte ho. Kdo ho vítá, má účast na jeho zlých skutcích. Autorem této epištoly je, teď jsem chtěl říct Jan, a to bych řekl špatně, protože autorem je Duch Svatý. Jan je pisatelem této epištoly. Tedy pisatelem, kterého my nazýváme, že to je apoštol lásky. Pán Ježíš sice o něm nehovoří, že by to byl apoštol lásky, když ho hodnotil Ježíš Kristus, tak jak je nazval? Že to jsou, o nich prohlásí, že to jsou synové hromu. Pán Ježíš viděl ten temperament
u Jana a Jakuba a takhle je označil. Ale my můžeme se dívat na to, jak se to všechno proměňuje. A z těch synů hromů a zvlášť z toho Jana se stal neuvěřitelný posel lásky. Apoštol lásky. Dopis byl zřejmě psán mezi rokem 85 až 95 našeho letopočtu. My také Janovým epištolám někdy říkáme rodinné epištoly. V první Janově, tedy v té jeho první epištole, jsme se dozvěděli, že nyní jsme již děti Boží. Není to krásné? Já a ty jsi Božím dítětem. To je úžasná zpráva. To je to nejkrásnější postavení, které můžeme dosáhnout. Být Božím dítětem je opravdu něco, co vnímáme jako nejenom hřejivého, ale také, že nejsme sami, že máme Otce. A Otec je náš Hospodin. Ano, my jsme se dozvěděli v té první epištole, že ještě se neukázalo, že jsme jeho děti. Ještě to kolikrát na nás není až tak vidět, že jsme jeho děti. Ale to neznamená, že ti děti nejsme, protože jednou se to ukáže, říká Jan. Ukáže se to, až on přijde v té plné slávě. Já se těším, že možná teď nevidíte, že jsem Boží dítě, ale ono se to ukáže, že skutečně jsem. Protože to je zaslíbení. To je to, že Otec se ke mně hlásí ze svou lásku. Jsme Boží děti. Jestliže jsme ale Boží děti, tak jsme také vzájemně co? Sourozenci. Jestliže věříme v Ježíše Krista, věříme v Boha, my od sebe nejsme vzdáleni. My jsme si velice blízcí. Já a bratr. Tak to říká epištola Janova. A on klade důraz a říká, nemůžeš říkat, že miluješ Boha, když nemiluješ bratra. Já a bratr. Přece ten, kdo miluje Boha, automaticky miluje bratra. Já a bratr. Ta druhá epištola Janova se staví a posunuje dál. Posunuje se do vztahu já a církev. Jan tento dopis začíná slovy já starší. Proč Jan nazývá sebe starším? V řeckém originále presbyteros a ne slovem apoštol. Vždyť přece bychom to pokládali za správné, byl to už poslední žijící apoštol. A on napíše dopis a říká já starší. Slovo starší znamená opravdu obecně starý muž a Janovi v tu dobu už opravdu bylo poměrně hodně let. Ale starší v biblickém textu především znamená vedoucí komunity, vedoucí společenství, vedoucí místní církve. A tak zaprvé vidím, že Jan, když označuje sebe za staršího, tak ve své pokoře vyjadřuje svou sounáležitost s ostatními staršími v místních církvích. A tím druhým důvodem, podle mého soudu, je, že Jan už v pokročilém věku cítí, že apoštolská éra končí a je s jeho odchodem spočine všechna starost na bedrech starších. A tím se s nimi sotožňuje a chce je pozbudit a ukazuje, že organizačně církev stojí na starších zborů, na vedoucích. Co z toho plyne? Bratře a sestry, važme si práci starších zborů. Těch, co byli a těch, co jsou. Važme si toho, protože kolikrát jsou to oni, kteří ani nevíte, jak posunují to společenství dopředu. Modlete se za své starší zboru. Ano,
já starší, píše Jan. A pak je zde to oslovení, které jsem dal i do názvu kázání. Vyvolená paní. Kdo je ta vyvolená paní, které on píše tuto epištolu? Existují tři základní výklady, které přichází v úvahu. Za prvé, že to je paní, konkrétní žena, kterou Jan dobře znal i její rodinu a její děti. Druhý výklad je, že to je církev, že to je místní společenství, sbor a děti jsou členové toho společenství. To znamená, že potom Jan píše svůj dopis určitému místnímu sboru. A nebo za třetí, že vyvolená paní se míní církev všeobecně a děti potom jsou její členové. Máme dost dobré důvody, které nás vedou k tomu, že nepíše nějaké konkrétní ženě. Jaké máme k tomu důvody? Jsou to důvody především ve srovnání druhého listu a třetího listu Janova. Protože třetí list Janův je ryze osobní list. On je adresován muži jménem Gaius. A Jan přímo oslovuje a jmenuje tam další dotčené osoby, jinž jsou Diotrefes a Demetrios. Uvádí jména, uvádí konkrétní věci, kdežto v druhé kapitole se nedočtete ani jediné jméno. Zatímco ten třetí list je ryze osobní, v tom textu to naleznete, tak ten druhý je naopak velmi obecný. Zasahuje celou šíři. Netýká se pouze jednoho člověka. Třetí význam, který jsme si řekli, je, že někdo říká, že to je všeobecně církev, že to jsou křesťané, že to je prostě ta boží církev. Ono by se to totiž nabízelo, protože Jan symbol ženy jako církve používá ne ve smyslu denominace, ale ve smyslu božího lidu. Nejznámější ze zjevení Jana je nevěsta Beránkova. Nakonec i boží slovo ukazuje apoštol Pavel i jiné obrazy. Říká, že ta žena je zasnoubena jedinému muži, Ježíši Kristu, a hovoří všeobecně o církvi. A přesto si myslím, že tím adresátem není všeobecná církev. Proč? No protože můžeme si to škrtnout z důvodu toho, že na konci je napsáno pozdravují tě děti tvé vyvolené sestry. A kdo by to potom byl? Pozdravují tě děti tvé vyvolené sestry. Ano, tušíte, že přikláním se k tomu, že tou vyvolenou paní a jejími dětmi, které Jan miluje, je míněn místní sbor, místní společenství a jeho členové. To je pro Jana církev, to je ona vyvolená paní. A když píše, že nese pozdraví děti tvé vyvolené sestry, pak je to jen vyřízení pozdravu od jiného zborového společenství. A tak vlastně jsem teď na to zapomněl já, že jsem vám nevyřídil pozdravy od jiného zborového společenství, tam, kde teď patřím. A tak vám vyřizuji pozdravy od vaší sestry a jejich dětí z Karlových Varů a také i Sokolova. Takže Janova druhá epištola potvrzuje, že oslovuje místní církev, konkrétní sbor, tak jako jiné epištoly jsou psané konkrétním sborům. A mně se to oslovení neskutečně líbí. Vyvolená paní. A jestliže ještě dodáme to slovičko mé vyvolené paní, no není to krásná metafora? Není to něco znovu úžasně blízkého až intimního, co nám tady Boží slovo nabízí? Protože pořád cítím sounáležitost s tímto společenstvím,
tak vás mohu oslovovat takto krásně. Mé vyvolené paní. To jste vy. Jste moje vyvolená paní. Proč o tom mluvím tak zdlouhavě? Je to důležité? Myslím si, že ano. A dokonce si myslím, že v poslední době je to čím dál tím důležitější. Protože nám to dává obraz důrazu, co vlastně církev znamená. Jak je důležité to společenství a na čem to společenství je postaveno. Pojem církev pochází z řeckého kyriake, pánova, a eklesia, tu kyrie, to znamená zhromáždění pánovo, svolání pánovo. Jinými slovy, je to svolání, které pán činí a ti, kteří se sejdou na toto svolání, to je církev. To je to zhromáždění. Ten důraz je tedy dán jednoznačně na místní sbor a od toho by se měla odvíjet veškerá organizace církev. My víme, co přinesla do křesťanství společenství centralizace. Když se to všechno začalo řídit z jednoho bodu. Církev se stala institucí, která přerostla do církevní hierarchie. Má vyvolená paní, ty tendence moci hrozí také naší církvi. Církev nemůže být určována z kanceláří, byť krásně vybavených. Církev totiž není organizace v pravém slova smyslu. Církev je eklezia, to je zhromáždění, společenství, živý organismus. První adventisté se bránili jakékoliv organizaci a institucionalismu. Dokonce se bránili i konkrétnímu názvu a jménu. Bránili se také církevnímu řádu. Ale brzy poznali, že tato krajnost není možná. Že s přibývajícími jaksi členy je třeba určité organizace. Ale je třeba, abychom zůstali v tom pojetí, že to nejdůležitější je právě ten místní sbor. A tak i v dnešní době můžeme vidět, že se vydávají prohlášení a dokumenty, které jsou závazné pro celou církev. A kolikrát neberou až tolik ohled na odlišnosti, historii či kulturu danou jednotlivých částí. A dokonce pak se objevuje myšlenka, jestliže někdy nějaký dokument vznikne a někdo ho nemůže respektovat, protože žije v jiném prostředí, v jiném kultuře, pak se objevuje myšlenka, co s tím, no pak je třeba nějaké sankce. Prostě se stříhá, tak bychom zůstali opravdu jaksi za myšlenkou, co to je církev, společenství. My nejsme zodpovědní za církev, teď myslím v tom slova smyslu, jak někdy chápeme, my nejsme zodpovědní za generální konferenci či unii. Dokonce častokrát v mnohých našich zborech, a já to někdy slýchávám, se hodně hovoří o tom zboru jinde, o zboru tam, ve Vojkovicích, v Brně a já nevím, v Olomouci. Bratři a sestry, my nejsme zodpovědní před Bohem za zborové společenství ani ve Vojkovicích, ani v Brně, ani v Komorní Lhotce. Ono se totiž to dobře nabízí, abychom to kritizovali. Jejich způsob zbožnosti či projev bohoslužeb a tím byli odváděni od vlastní služby evangelia druhým lidem. Má vyvolená paní, jaká je prevence? Posílit společenství, vlastní společenství a uvědomit si přednost a sílu vlastního zhromáždění. Protože to, co vyživuje náš duchovní život, je společenství, to místní společenství, tam, kde patřím, kde mě přijímají, kde mohu mít také i svůj osobní vliv.
To druhé, respektovat, že jiná společenství sboru mají právo být jiní. Mají právo zpívat jinak. Mají právo zpívat jiné písně. Mohou se projevovat jinak. Mohou mít jiné různé důrazy. Mohou oslovovat jiné skupiny. A my nejsme od toho, abychom posuzovali, či se starali, a už ne vůbec, abychom kritizovali, jejich osobitý přístup k Pánu Bohu, jejich vlastní zkušenost. Jestliže budeme respektovat jiná společenství, o to více můžeme stát si jistí právě v tom našem společenství. Protože společenství je ve skutečnosti vztah a každý vztah je jiný. A mě někdy mrzí, že bychom rádi, aby ta církev byla naprosto všechno stejná. A někdy se zabývám, když slyším jakési pohanění, že tam se to dělá tak či onak. A to třetí, problémy vlastního společenství nepřenášet na instituci, na vyšší složku. Co to znamená? No prostě si to tady nemůžeme vyřešit, tak se obrátíme na vyšší složku. Ale co s tím oni mají dělat, vážení? Jestliže to nevyřešíme sami mezi sebou, nikdy to nebude vyřízeno nějakým nařízením. A čtvrté, čím více se bojuje proti institucím a byrokracii, tím ta instituce a byrokracie více roste. Proč? No protože ona se svým způsobem musí bránit. Ona musí svým způsobem také dokazovat. Ona musí svým způsobem tvořit další výbory a podvýbory, které se tím budou zabývat. A jestliže kolikrát církvi svádíme i teď, protože to je, myslím si, aktuální téma ohledně organizace církve. Jestliže potom svádíme a zabýváme se tím věcmi, o to více ta církev musí zase s tímto tématem pracovat, tím zase více bují ta administrativa, která není vlastně to podstatné té církvi. Vyvolená paní, pojďme ale od těch problémů vnitřních k úkolu Ježíše Krista, který nám dává, k evangelizaci. Možná, že jste zaznamenali poslední sčítání lidu, výsledky posledního sčítání lidu. Mám to tady poznačené. Věřící, hlásící se k církvi náboženské společnosti je v České republice 1 374 000. To jsou věřící lidé, kteří se konkrétně hlásí k nějaké církvi či náboženské společnosti. Je zde pokles oproti minule. Ale věřících, kteří se nehlásí k žádné církvi, prosím vás, věřící, kteří se nehlásí k žádné církvi ani náboženské společnosti, je v České republice 960 201. A tady oproti tomu minulému sčítání, oproti 10 let nazpět, je zde nárůst o 255 000. Zatímco někdy my jsme jaksi tak nějak zarmoucení, říkáme, no lidé opouští církev, stáváme se jaksi státem ateistickým. Sčítání lidu nám ukázalo, že naopak. Naopak přibylo 250 tisíc lidí, kteří se hlásí k víře, k Pánu Bohu, ale nechtějí patřit do žádné církve. Necelý milion lidí v naší republice. Jestliže ani věřící nechtějí patřit do církve, co pak těch 9 150 000 nevěřících? Když věřící s tím mají problém, co pak ti nevěřící? Co s tím? To je výzva. Přece tito lidé potřebují slyšet o Boží milosti.
Navíc tito lidé potřebují i společenství, kde by mohli projevit svoji víru. Vždyť takhle to Pán Bůh nastavil. Ano, lidé dnes všeobecně nemají rádi cizí prostředí. A už vůbec ne prostředí, kde se vnímá oni a my. Lepší a taky ti horší. Nebo v naší terminologii v pravdě, a teď neříkáme v bludu, ale můžete si dosadit cokoliv. Až poznáte pravdu, že? Oni nechtějí ale, aby někdo je poučoval. Nebo jim něco vnucoval. Oni nechtějí vůbec vstupovat do žádné instituce. Lidé se nechtějí zavazovat a nesnáší, když někdo rozhoduje o nich a když je někdo posuzuje. To přímo nesnáší. Tomu se brání. A teď si představte, neříkám, že to je tady Betany, ale může se stát, že nějaký člověk přijde do našeho společenství adventistického a najednou zaslechne to oni, my lepší, my v pravdě, pak někde zaslechnou, jak se hodnotí spoluvěřící, co o něm říkají. Někdy si myslíme, že to není slyšet, ale ono to je tak dobře slyšet všechno. A pak jim řekneme, ať odejdou, že máme členské shromáždění, a pak se doví, že máme nějaký církevní řád a nedej, aby do něj nahlédli, a dozvěděli se, jak jsme jedineční, výjimeční. A že když budou chtít odevzdat se Ježíši, tak musí před výbor a bude se o nich hlasovat. Ano, trošku to přeháním, vím. Ale nadsazuji to právě proto, abychom se dokázali vžít do těch druhých lidí, kteří přicházejí. Abychom se snažili vžít do jejich role. Co s tím? Na to přece církev musí reagovat. Není možné se přece držet stále těch stejných pravidel a zásad, protože nám utíká statisíce lidí, kteří ne, že by kolikrát nechtěli, ale ani nemohou, protože oni se brání něčemu, co je přímo v nich už zakořeněno. Mám skupinku v Karlových Varech, 6 až 9 lidí. Se scházíme každý týden ke studiu Bible a k modlitbám v krásném prostředí galerie. Pro tuto skupinku jsem neudělal nic, to jsem nezařizoval. Já byl jsem pouze pozván jedním pánem, jestli bych nemohl u nich vést právě v té galerii skupinku Studium Bible. A že on všechno zařídí. A byl to on, co udělal pozvání mezi svými přáteli, a byl to on, který nakonec i dává tu krásnou místnost. A my se tam scházíme každý týden. Ale hned na začátku mi tento opravdu vzácný pán řekl: prosím vás, ale já nevstoupím do žádné církve. To mi řekl hned na začátku. A pak mi řekl jednu svoji zkušenost. On říká, já jsem byl u vás ve sboru, dokonce jsem tam byl několik sobot a mně se tam líbilo. Jsou tam vzácní lidi. Ale potom jsem nějakou dobu nemohl. Musel jsem něco opravovat na chalupě, nebyl jsem tam několik sobot. No a pak jsem přišel do toho společenství a několik lidí jsem přišlo, no kde jste byl? Vždyť je přece sobota a vy jste tady nebyl. A já jsem mu říkal, pane, oni to tak asi nemysleli. Oni vám chtěli jenom vyjádřit, že jste jim chyběl. Že prostě už to byla ztráta pro ně. Tak vám chtěli vyjádřit, že si vás váží, že jste jim chyběl. A on říkal, vůbec jsem jim nechyběl. Protože oni měli možnost mě zavolat klidně. Vůbec jsem jim nechyběl, protože já jsem zaslechl, že i ostatní měli na mužce, kteří tam nechodili. A protože jeho dcera se zapletla byla stažena do společenství, které opravdu manipulovalo s lidmi,
byla stažena do komunity, odkud on ji těžce dostával, tak tento člověk jednoznačně říká, já nechci a nikdy nebudu patřit do žádné církve. A já teď mám s nimi skupinku a já mu říkám, podívejte se, vy jste nikdy nechtěl patřit do nějaké církve, vy už tady patříte, protože tady tu skupinku, co máme, to je vlastně společenství, kde se modlíme, kde chválíme Pána Boha a kde vlastně jsme ta církev. On říká, tak takovou klidně jo. Ale je třeba opravdu měnit naše paradigma. Víte, takových možná příběhů by se dalo asi najít víc. Je třeba, aby naše společenství skutečně bylo naprosto otevřené, přijímající. A jaké je z toho východisko, píše Jan právě v té epištole. A tady tím se chci v tom, té poslední části našeho kázání zabývat. Jaké východisko? Totiž Jan píše, na čem to společenství je založeno. Já to znovu přečtu. Píšu kvůli pravdě, která v nás zůstává a bude s námi na věky. Bude s námi milost, milosrdenství a pokoj od Boha Otce a Ježíše Krista, Syna Otcova, v pravdě a lásce. Velice jsem se zaradoval, když jsem mezi tvými dětmi našel takové, kteří žijí v pravdě, jak jsme dostali přikázání o Otce. A nyní tě prosím, paní, ne že bych ti psal nové přikázání, ale připomínám to, které máme od počátku, abychom milovali jedni druhé. A to je láska žít podle Božích přikázání. To je to přikázání, o kterém jste od počátku slyšeli, že máte podle toho žít. Na čem je založeno společenství, na čem je založena církev? Jan říká na dvou věcech. Na pravdě a na lásce. Na pravdě a na lásce. Ano, to je důraz apoštola Pavla. Láska a pravda od sebe nejde oddělit, protože to jsou dvě strany jedné mince. Největším stělesněním lásky je Bůh a největším stělesněním pravdy je Bůh, Ježíš Kristus. On řekl, já jsem pravda. Pravda je světlem, které dává lásce smysl a hodnotu. Bez pravdy láska upadá do sentimentality. Pravda bez lásky totiž nemůže existovat. Pokud jedno zanedbáme, opustíme tím křesťanskou víru a zničíme tím buď sebe, nebo své okolí. A tak někdy říkám, že církev, sbor je jako pramice. Jedno veslo je láska, druhé veslo je pravda. Kdyby se někdo chtěl po vodě na pramici pohybovat jen jedním veslem, tak se daleko nedostane. Bude se pořád jenom točit na místě. Jestliže budeme říkat, že naše společenství bude založeno jenom na lásce a pravdu budeme opomíjet, ono to vůbec ani není možné, protože láska je pravdivá. Tak bychom se stále točili jenom dokola na místě. Ale jestli bychom všechno chtěli stavět jenom na pravdě, bez lásky, vážení, tak vůbec už nikam nedojedeme, budeme se jenom točit na místě. Ježíš pravdu a lásku nerozlučně spojuje. A tak hovoříme o laskavé pravdě a o pravdivé lásce. To se potom projevuje na životech křesťanů jako důsledek blízkosti Ježíše. Když se držíme toho, kdo je pravdou a láskou, budou i naše životy plné pravdy a lásky. Vzpomínám ještě na jednoho bratra, který kdysi za mnou přišel a říká mu, jak mu Pán Bůh požehnal v sobotní škole při vedení. Že tam měl dva cizí lidi a že to byli jinak věřící lidé.
že v té sobotní škole, protože bylo téma antikriza, bylo téma ještě i šelmy a takové věci, tak on říká, já jsem to těm dvěma tak vysvětlil všechno, že oni už tomu neměli co říct, co dodat. A já jsem jenom tak se říkal, protože on byl takový radostný z toho a takový vděčný, že jsou i Pánu Bohu, já to nekritizuji, prostě takhle to vysvětlí. Já jenom jsem mu říkal, a myslíš si, že přijdou ještě příště? On se zase říká, asi ne. Pravda, ale láska. Neláskavá pravda je tvrdá a ubližuje našemu úkolu. A je zajímavé, že někdy ty nejdovatější slova jsou někdy vyslovované v myšlenkách pravdy, nebo se skrývají za určitou jakousi pravdou. Vždyť přece říkám pravdu, tak se mu to nemusí líbit. Neláskavá pravda opravdu ubližuje okolí. Laskavá pravda a pravdivá láska nám dává nejenom správný pohled na Pána Boha, ale i na druhé lidi, i sama na sebe. Bratře a sestry, ale pravdu nemůžeme vnucovat, protože to bychom se dostali zase do opačného extrému. My neuplatňujeme pravdu na druhých. A možná zkusme trochu to dotáhnout. Pravdu uplatňujeme na sebe. Já musím být pravdivý. Já nemohu očekávat a vnucovat druhému pravdu. Pro druhé platí co? Ta láska. Ano, pravda to je něco, co mám žít v pravdě, být ukázněný, být poslušný Pánu Bohu. To je právě ten můj osobní vztah. Pravdu uplatňujeme na sebe, ale lásku uplatňujeme na druhé. A jestliže ti lidé to budou opravdu vnímat, že jim nechceme vnutit svůj vztah k pravdě nebo svoji pravdu, ale že naopak jsme se otevřeni a budeme čestně hájit, čemu věříme a budeme to dělat s takovým vědomím, že oni poznají, že máme opravdově rádi, ne žádné klišé. Protože opravdová láska to je přinášení obětí. A jak dalece jsme možná ještě tomuto tématu. Máme velké zaslíbení. My se někdy staráme, že ty druhé lidi musíme přesvědčit o pravdě nebo uvést do pravdy. Mám obavu, že někdy zasahujeme Duchu Svatému do práce. Protože co je napsáno? Jakmile však přijde on, Duch pravdy, uvede vás do všeliké pravdy. Neboť nebude mluvit sám za sebe, ale bude mluvit, co uslyší. A oznámí vám, co má přijít. Kdo uvádí druhé v pravdu? Boží duch. Nechme pracovat Božího ducha, aby lidé v tom čase, kdy oni mohou, kdy jsou na to připraveni, je Boží duch uváděl v pravdě. Buďme jim příkladem, že my jsme pravdiví, ale nevnucujme pravdu druhým lidem. Vnucujme druhým lidem lásku, tu naši. Minulíme je, zahrňme je tou láskou, protože křesťanství je v pravdě a v lásce. Ano, má vyvolená paní, nepřestávej toužit a poznávat pravdu. My nejsme hotovi. Nemyslíme si, že my už tu pravdu známe, tak jak někdy jsme o tom přesvědčení. Protože hledání pravdy je stálý proces. Je to život v pravdě. My ve skutečnosti s těmi nově příchozími jsme naprosto na stejné úrovni, protože oni i my tu pravdu hledáme. Jakmile se postavíme, že my ji máme, tak oni odejdou. Ale my s Boží pomocí tu pravdu hledáme,
protože tou pravdou je sám Ježíš Kristus. Má vyvolená paní na pravdě záleží. Tak jako láska, tak i pravda je vztah. Bůh je láska a Ježíš říká, já jsem pravda. Někdy jako křesťané hodně mluvíme o lidech, ale křesťanství není o člověku. My se někdy zabýváme až příliš sami sebou a vzájemnými harmoniemi či disharmoniemi. Ale to není křesťanství. Křesťanství není ani o Bohu. My můžeme vést dlouhé diskuze o Boží podstatě či přirozenosti. Je to kolikrát důležité, ale to není ještě křesťanství. Křesťanství není o Bohu. Křesťanství také není pro Boha. Co všechno dělám pro toho Pána Boha, že? Kolik už jsem se toho vzdal. Co všechno jsem ochoten, že? Co všechno pro toho Pána Boha dělám. To není křesťanství. Křesťanství není ani od Boha. Co jsem všechno od Pána Boha dostal, kolik požehnání. Tak se podívejte. Jestliže mě Pán Bůh žehná, tak taky má Pán Bůh důvod, proč mi žehná, že jo? Vážně, křesťanství není o Bohu, není od Boha, není pro Boha. Křesťanství je s Bohem. Křesťanství je s Bohem. A možná přečtěte si jednu knížku, která nedávno vyšla právě s Bohem. Křesťanství je skutečně život s Bohem. A jestliže žijeme s Bohem, pak máme už tom zahrnuto pro Boha, od Boha, o Bohu, protože to s Bohem, tam je všechno. Ale jestliže budeme pouze o Bohu, pro Boha, od Boha, můžeme zapomenout na to hlavní s Bohem. A tak bych vám i já, má vyvolená paní, přál, abychom vytvořili společenství pravdy a lásky. Společenství naprosto otevřené. Společenství takové, aby lidé, když přijdou a Pán Bůh je dokáže přivést, necítili se, že jsou v někde čím zavazování, či jsou rozdílní, ale že naopak jsou přijímání a mohou ovlivňovat i to společenství, protože se okamžitě stávají součástí toho společenství. Má vyvolená paní, vždycky pro mě zůstanete vyvolená. Vyvolená především Pánem Bohem. Ať Pán Bůh vás provází. Amen.